Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího replaye, u dalšího videa a dneska to bude slibovaný, slibovaný, komentovaný replay s, uh, a bude to zároveň poslední video tady s letím čínským bulldogem. Uh, už vás nebudu tím tankem dále, dále, zatěžovat, myslím si, že dvě videa a dvou a hodinový stream stačí a tohle to bude moje nejpovedenější bitva s tímhletím tankem, která se mi zatím povedla, uh, s chodou okolností to byla hnedka druhá bitva s tímhletím tankem, která se mi povedla. A do, bude to opět nádherná ukázka toho, jak ten tank je prostě strašně moc dobrý. A opravdu, mám s tím tanky už nějakých 50 bitev a furt si stojím za tím, že to je prostě asi nejlepší sedmičkový light. Ok, uh, předtím ještě, než se pustíme tady do téhletý tady do bitvy... Uh, tak jenom chci opět v rychlosti. Dovolte mi poděkovat všem členům, který podporují tady ten můj kanál. Moc krát si vážím vaší podpory. Začíná tady vás tady být fakt hrozně moc. Jedeme už pomalu jako směr dvě stovky. A moc vám za to děkuju, pokud byste chtěli podpořit můj kanál a moji tvorbu, tak tak můžete učinit v popisu videa, naleznete hned první odkaz, do, dozvíte se více o členství. Přeji moc krát děkuji za podporu, můžete si tím odemknout zajímavé výhody a podpoříte můj jak tvorbu, takže předem děkuji moc. Tak jo, je to, je, to, zimní malinovka v úplně ideálním matchmakingu. tím chci říct, že čtyři sedmičky na každé straně. A co se týče setupu, tak enem má jednoho lighta, jedno metko a my jsme na tom úplně stejně. Takže já jsem se rozhodl, jelikož tenhle ten stroj je velmi, velmi pohyblivý, 70 km maximálka, tak jsem se rozhodl udělat to, co si můžete dovolit fakt jenom s hodně rychlým tankem a to agresivní spot na midu. Já díky té pohyblivosti vím, že si tady prostě můžu dovolit tohleto udělat. Spotl jsem jim šest tanků a už se tady nemusím jako vůbec jako zdržovat nějak. Budu si tady zkoušet dávat nějakou ránu, bohužel, bohužel mi nevyšla. A v tuhle tu chvíli uh, já tady ještě budu chvilku zůstávat na tom medu. Uvidím, jestli se tady nebude dát uh, něco udělat. Já tady jsem teďka něco asi dělal. A vidím, že na mě jede VKčko. Uh, naštěstí, já mám no, naštěstí. Když se na to podíváme, tak já mám tady za sebou na našem camper postu Anihilátora Tigra 131. Super, když takhle hrajou heviny. A teda to sedmičkový čínský Tédo. Takže já doufám, že mi s tím VKčkem pomůžou. Minimálně mi pomohli v tom, že si to VKčko začal všímat jich a ne mě. A já jsem tady nabil adrenalin a teďka 29 reload, 170 alfa. Vidíte, jak se to VKčko začalo strašně rychle rozpadat. No a tam se objevilo Tigřisko. Posílám mu tady nějaký rány, on mi teda bohužel jednu dal A v tuhle tu chvíli já vím, že tady už tahle pozice nemá, nemá cenu. Musím se začít věnovat trošku tomu druhému flanku, kde enemy dragon už najel na toho lea. A ten low by ho asi uhrál, ale v moment, kde já na toho dragona najedu, tak ten dragon nemá bohužel šanci. Tak najíždím na něj, dávám mu tady hezky ránu, on misuje. A myslím, nejsem si teďka jistý, ale myslím si, že tady teďka bude ukázka Heček, nebude, protože Le Leo vyžeral, škoda, škoda. Pardon, nepamatuju si tu bitvu už úplně přesně, protože jsem ten hrál už několik dní zpátky. No a já se nezastavuju, vidíte, že furt tak nějak jedu, mám 13 damage a teďka se dostanu na uh, tuhle tu vyvýšenou pozici, s který můžete kontrolovat v podstatě celou, celou tu nepřátelskou část mapy. A mají dvě TDčka, mají to sučko, mají tu T25 dvojku. Uh, to znamená, že já, mám, já jsem pohyblivý, mám dohled, takže já si prostě dojedu jak sem. A zjišťujeme, zjišťujeme, že ty TDčka už nejsou tady v rohu, ale že jsou posunutý víc dopředu. Což mě v zásadě vůbec nevadí. Najíždím si do pozičky, zapínám adrenalin, tady, bohužel tady, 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 jsem uspěchal tu ránu, mohl jsem si ji líp aimnout. A teďka tady budu prostě tradeovat s tou 25 dvojkou. 25 sice nabíjí hodně rychle, ale tuplem když mě netrefuje, tak proti, proti tomu mýmu DPMku nemá absolutně žádnou šanci. Leo dopíná a je tady další pán na holení. Takže Arl jednu mi teda dal, ale vím, že teďka Arl nabíjí dostat ještě dlouhou dobu, abych si do něj mohl dát několik ran. Sučko jsem baitnul, naštěstí mě netrefilo, tady to bylo trošku štěstí, mohl jsem teďka umřít, ale neumřel jsem a sučka prostě nabíjí dlouho, vidím, že má ještě teďka zničený dělo i střelce, takže nemůže nic trefit. Sice se opravil, ale je mu to úplně k ničemu. Já se tady pořád hledám ránu na to Arla, teďka mi ten Leo teda trošičku začal zavazet. A tak projel dál, tím pádem já jedu taky, že jo? Tady, měl jsem, měl jsem v této bitvě docela velký štěstí, že v, většinou já jsem byl ten, který střílel ale moji spojenci byli ti, do kterých enemy stříleli a kterých si všímali. Takže já si tady tu bitvu, já jsem si tady tu bitvu ještě tady hezky zápal. Uh, tady tu bitvu jsem si nafarmil 4100, ani jsem se nějak jako nenadřel, ale chtěl jsem vám ukázat, jak za 3,5 minuty uh, můžete mít velmi pěknou výsledkově, velmi dynamickou bitvu. Uh, a já si myslím, že tohle to byla opět poslední, už tentokrát ukázka jak je tenhle ten stroj dobrý. Kombinace té pohyblivosti, kombinace toho děla jako takového uh, a toho fanfaktoru plus ty prémia, jak je tady hrozně důvodů, proč ten tak hrát. Uh, já si ho nemůžu vynachválit. Uh, opět říkám to už ve třetím, ve třetím videu. Uh, je to sice trošku dražší investice, nebo pro Supreme Brika, jestli teda to dokoukal jsem, není to investice, promiň. Uh, tady ta částka je za sedmičkový lajta docela vysoká, těch 700 potažím 800 korun, nebo 650, ale pokud ty prachy máte a chcete fakt jako zábavnýho lajta, který je fakt dobrý, tak go for it, uh, no, neprohloupíte. Mk válečník, teda Mko High Caliber, uh, bylo tady 700 asistů, spotlech tanků, spotlech tanků, kde to, kde to vidím? kde vidím počet spodlech tanků, 6, jo jo, to byl ten počáteční spod na midu, takže ideální, ideální uh, hra lighta, první na damage, máme dvě nuly v týmu, 13 base expo. Uh, docela jsem zarobil, vidíte, že ty kredity jsou pěkný, měl jsem za play určitě fialový kredit booster, ale i tak, uh, tím, že, tím, že ten tak má velmi levný náboje, tak uh, prostě on fakt vydělává a je to cool, je to cool, takže takže tak, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete váš názor na tenhle ten tank, poprosím se vyvarovat názorům stylu, že to je jenom předražená sedmička, která je už v, v, v těch je úplně stejná, není uh, pro tyhle z vás, doporučuji si ten tank někde zkusit a až pak psát takovýhle věci, protože to prostě není pravda, takže tak, tak uh, Dobrý, já vám moc krát děkuji za sledování tady toho videa. Pokud se vám video líbilo, rozhodně hoďte palec nahoru. Odebírejte můj kanál, pokud ještě neodebíráte. Rozhodně navštěte pop popis videa, kde naleznete za prvý odkaz na členství. Za druhý můj Discord, komunitní, kam se připojte. Blížíme se skoro 600 lidem, takže to je moc super, děkuji vám moc. Už jsme, myslím, teď nechci kecat, ale jeden z největších českých, československých komunitních blíz Discordů. Ale jak říkám, nechci kecat. Taky tam je můj Instagram, Xerogaviazus kam dávám storička posty, doporučuji followovat, ať o nic nepřijdete. Tak jo, mějte se moc pěkně, děkuji za sledování a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Ahoj.